teda, kolik se tu sešlo poníků, to sírám. To jo, je to přece velká sláva vyhlášení ponyho ceremoniáře dnů Ponyvillu. V té výběrové komisi je i tvoje babi? To se přece ví. Dny Ponyvillu slaví založení města. A ona je přímý účastník. Jsem ráda, že ta komise nevybrala hned mě a že bude mít každý šanci zjistit, jaké je skvělé být mnou. I když je ta slavnost vlastně taková báječná párty, takže by měli vybrat mě. Obyvatelé Ponyvillu, letošní uchazeči byli vskutku výjimeční, ale ceremoniářem dní Ponyvillu může být jen a pouze jeden. A tím se dnes stává... Rarity! Jo, to má Gratuluji, Rarity. Už víš, co budeš dělat? No, pár nápadů bych chtěla zaručeně měla. Televize Barrandov uvádí. My little pony, my little pony. Dobrodružství, legrace, normální srdce, jak je věrné, k sobě být milý, jak snadné je, a zkouzli nám to stále, kde to jsou my little pony, vaše přátelství moc magickou. My little pony. Já se na ty slavnosti tak těším, že se neudržím na nohou. Zpět k počátkům. Já taky. Dobře, že vybrali Rarity. Vím, že slavnostem vtiskne nádech elegance. Nejspíš víc než jen nádech. Letošní slavnosti dní Ponyvillu v režii drahé Rarity se budou vyznačovat špičkovým programem. Například tichá aukce a ochutnávka moštů, ponyvillské gala na Town Square a samozřejmě ponyvillská módní přehlídka. Letošní zvolená ceremoniářka dní Ponyvillu také vytvořila lákavou třpitivou kolekci dle vlastních návrhů. A dnešním tématem je malá městská šik. Teda, Rarity, ty ses do toho skutečně parádně opřela. To teda. Myslím, že to bude přímo magické. Vážně si to myslíš? To má být vtip? Nemůžu se dočkat. To je tedy úleva, ale víte, sama bych to samozřejmě nezvládla. Vždyť slavnosti trvají 3 dny. S Pinkie Pie můžeme na Town Square rozvěsit světýlka. A já můžu připravit Sweet Apple Acres na ochutnávku moštu. To je perfekt. A teď, Twilight, kdybyste mi s Fluttershy pomohli s tou módní přehlídkou. No jistě. Bude mi ctí. A já se soustředím na to, čeho se bojím nejvíc. Na co? Aby byly slavnosti dní Ponyvillu natolik dokonalé, aby uchvátili trend Hoofa. Kdo je trend Hoof? Co? Jak můžeš nevědět, kdo je trend Hoof? Trendhoof je nejúžasnější, nejkrásnější cestující spisovatel, který kdy přece cestoval a psal. Psal o Las Vegas, než se stalo turistickou destinací a trotinkemskou kulinární revoluci objevil dřív, než vypukla. Je prostě ten nejlepší. Pozná každou žhavou novinku, ještě když je vlažná. Vypadá to, že je tady z něho někdo unešený. Twilight, výraz unešený není přesný termín. On je prostě boží. Nechápu, že dnes přijede. Děkuji, že jsi šla se mnou, Twilight. Sama bych Trendhoofa asi přivítat nemohla. Jasně, není zač. Nebuď z něho tak na větvi, prosím. Je to on? Nevidíš ho? Je tam? Nevím jistě. Že by se rozhodl nepřijet? Twilight, já ho nevidím. A co když nepřijede? Slavnosti skončí katastrofou. Twilight, tak kde je? Pardon. Rarity, tak dost. Musíš se sebrat. Přece ještě se ho ani nepoznala. Hmm.
děti? Št, to je on! No tak ho jdi přivítat. Já nemůžu. Dobrý den. Zdravím, pane Trendrhoofe. Já jsem Rarity a chci vám oznámit, že mě zvolili ceremoniářkou slavností Dní Ponyvillu. Prosím, říkejte mi Trende. A zde se odehraje zlatý hřeb slavností Gala Dní Ponyvillu. Hudba, tanec a pak samozřejmě delikátní bufé z místních farem. To mi připomíná svatbu Manhattanu a Springflingu, o které jsem psal v Klusu a Cvalu. Jo, přesně tak. Neumím vám ani vypovědět, jak moc mne vaše dílo ovlivnilo. A konečně Sweet Apples Acres, srdce Ponyvillu. Dá se říct, místo vzniku našeho městečka. No, úchvatné. Samozřejmě jsem o něm slyšel, ovšem vidět ho in verite, stát kopyty na půdě fungující farmy, z toho liše autentičnost. No ano, je pravda, že se zde pěstují jablka. Děkuji, Rarity. Díky, že jste mne sem přivedla. Tato farma je v skutku doslova jedinečná. Víte, chtěla jsem ji sice přestylizovat v elegantní zájezdní hostinec, ale najednou teď vidím, že je výjimečná. Oh, natural. No, natural, skutečně. Kdo je to? Kdo? Applejack? Haló, proč na ně tak zíráte? Na svých cestách jsem viděl mnoho krasavic, ale takovou nádheru ještě ne. Applejack, to je pony mých tajných snů. Rarity? Rarity! Haló! Přinesl jsem kalíšek na mošt. Chceš ochutnat vzorky? A k čemu to je? Rarity, co se děje? Nic. Řekl jsem snad něco? Já se mu nelíbím. Co? Že se mu nelíbím. Promiň, já tě nesli... Říkám, že já se mu nelíbím, protože se zabouchl do Applejack, i když jsem z něj unešená od počátku věku a to není fér! Trendrhoofovi se nelíbíš? Ale to není možné! Spajku, jak ty bys mohl vědět, jaké to je být někým posedlý a zjistit, že dotyčný je ke vší smůle posedlý někým jiným? Poslyš, co má Applejack? Pověz mi to, a co já ne! No. Zdravím, mám takovou úctu k pracovní etice zemních poníků. Tyjo, díky. Moje baby vždycky říká, utrhni jablko, trable jsou daleko. Povězte, kolik asi tak máte odrůd jablek? Na farmě nebo v celý Equestrii? Měl jsem jablko tak vzácné, že ho považovali za vyhnulé. Snědl jsem 4. A to jako fakt? To jsem celý já. Vezmu něco všedního, prostého, neodsaďovaného a udělám z toho vzácnost. No, doufám, že bude vzácnej i Ponyvill. I já. Ale dost o mně. Teď mluvme o vás. Co znamenají jablka pro Applejack? Hele, to je fajn, že se zajímáte o Ponyvill a tak dál. Ale mám se tu dost co ohánět. A jestli to neudělám, nebudete mít o slavnostech Dní Ponyvillu co napsat. No, to se nemůže stát. Rarity, co to máš na sobě? Co? Myslíš tohle? Nemáš už tak dost práce, abys dělala nové a nové návrhy? To mám, ale inspirovalo mě pomyšlení na střásání jablek a nedalo mi to vůbec spát. Vážně? Jestli něco fakt miluji, tak střásání jablek. Musím říct, že mi to začíná imponovat. Tak byste si to měli vy dva zkusit. Cítím záblesk inspirace.
Bez ovocných farem byl by život smutnější. Přiznávám, je mi to nad slunce jasnější. Jablka se k nebi vinou, to ona mi padla do oka. Ta dívka, jež ovoce střásá, Applejack. Rarity, proč chceš to pole rýt? Je to mnou, nebo by tento přístroj potřeboval přetřít a umýt? Nechceš se jít podívat na dekorace? Ano, ano, jistě. Trendra očividně zajímá život na farmě. Jestli ho nepřesvědčím, že jsem zrovna taková farmářka jako Applejack, nevzbudím v něm zájem o slavnosti. Tak o slavnosti, jasně. A Spájku, děkuji ti, jsem ti tolik vděčná za pomoc. Bez tebe bych byla asi ztracená, drahý Spájinku. No, od toho jsou přece přátelé. Ano, tak? No, jeď! Ty kráme! Jak to ta Applejack dělá? Dost pomůže, když si nasadíš postroj. Poslyš, co tu děláš? Jen ti podávám pomocné kopítko. Což, jak víš, dělám k smrti ráda. No, jestli o to budeš mít zájem i po slavnostech, můžu ti vše ukázat. Ale právě teď to tu musím zřít, jestli nevadí. Vůbec ne? Zdá se to být tak lehké. To ano, že je přímo fantastická. Nevím, proč se kolem toho tolik nadělá. Pozor, Rarity, opatrně, protože když to nenakopneš správně, vymkneš si kopyto. S postupem střásání jablek jsem obeznámena, děkuji ti mnohokrát, ale zatímco ty spoléháš na hrubou sílu, já naopak věřím, že se na to má jít stylově. Je to spíš tanec dle mého názoru. Voilà. Jo, ten tvůj způsob je hodně vystylovaný. Děkuji. Panstvo, jestli mě teď omluvíte, mám další práci. Uvnitř. Rarity, smím se na něco zeptat? Ale jistě, Trendre, ptejte se klidně na cokoliv. Už se vás na to vlastně chci zeptat dlouho, ale pravda je, že se trošku stydím. Rarity, myslíte, že by mě Applejack doprovodila na slavnosti? Proč se jí na to nezeptáte sám? To bylo ofous. Jestli ses přišla omluvit, tak vůbec není třeba. Nechápu, o čem je řeč. Nechme prosím té šarády, děkuji. Hele, já vím, že se chceš Trendovi zalíbit. Já se mu líbím, navzdory úsilí jedné pony slečny. Nech toho, ano, přísahám, že nevím, proč si mě tak všímá. A neznám nikoho, kdo má takový zájem o farmaření, kromě mě. Třeba je čas, aby Trend poznal skutečnou slečnu z venkova. Neměla bys dělat na slavnostech místo vymýšlení, jak se Trendovi zalíbit? Oh, to by se ti jistě líbilo. Promiň, ale mám na slavnosti nový pohled a slibuju, že to bude daleko větší country, než by dala dohromady celá Applovic rodinka. Poslyš, není na změnu tématu trošku pozdě? Applejack, co pak se děje? Skoro se až bojím hádat. Chtěla bych vám jednak poděkovat, že jste přišli, a druhak si pište, že vím, že vám nový téma slavností fakt padne do voka. Zpátky ke kořenům! Co? Hele, čemu se tak směješ? Rarity, to je nejšílenější host, co jsem kdy viděla. Vážně je trošku směšný? Směšný, jo? Rarity, to přece nemyslíš vážně, že ne? Ale myslím to vážně. Proč, o co vlastně jde? Protože by ses takhle nikdy neoblíkla. Máš ráda módu, vysokou společnost, nobl věci. Ale zrovna tak můžu klidně i orat pole nebo setřásat jabka.
Ale ne. Jak můžeš vědět, co mám ráda? Protože tě dobře znám. Jo, fakt? Třeba mě tolik neznáte, jak si myslíte. Takže to je jen čirá náhoda, že se ten Trendrhův tak zajímá o život na venkově. Já nechápu, o čem je řeč. Tak ti to asi budu muset předvíst. Jak je libo. A teď už mě prosím omluvte, protože se musím jít připravit na tu veselici. Tak nazdar. Tak, modelka na přehlídce s názvem Ke kořenům má asi za to, že míň znamená víc. Ale takhle to rozhodně není. Kdo se chce navrátit ke kořenům, tak víc je prostě víc. Tak, hupsněte na to a snažte se vypadat tak nějak takhle. Kde pak máme další model na dnešní přehlídku? Apple Jewel? A kdo to Hernajs je? Být nějakej vtip. Inu, Rarity, co pak tě prosím tě vede k závěru, že vtipkuji? Protože něco takového bys nikdy neoblékla, ty přece ráda ořeš a střásáš jablka. Víš to určitě, zrovna tak mohu milovat módu. Ale nemiluješ. Inu, možná mne neznáš tak, jak si myslíš, drahá. Fajn, ale já mám na starosti celý slavnosti, takže jestli chceš být modelkou, tak se s tím poper. Život je přece slavnost, takže bys ho měla slavit přesně tak jako já. Protože já jsem známá tím, že udávám trendy. Ty, že udáváš trendy? Ty, že se vyznáš? Panečko, nic směšnějšího jsem ještě... Totiž... No to se ví! To mě na druhou stranu vůbec nezajímá, co nosím, dokud nemám hotovou práci. Oh, je to tak? Jo, je. A na tu tač. Oh, to já ne. Já musím mít neustále dokonale vykartáčovanou hřívu. No, to moje hříva je samej prach a roztřevený konečky. Mám tak vyleštěná kopita, že jsou zrovinka jako zrcadla. To já mám kopita popraskaný a vysušený od práce na poli. Jsem snová módní ikona. Nosím gatě na půl žerdi. Voním jako polpátko. A já zas miluju nánosy bahna! Božinku, tvůj model! Juu, ne! A přinese mi někdo ručník, abych si mohla setřít tu nechutnou špínu z kopyt? To je rarity, jakou znám! Oh, Applejack... Za všechno se ti omlouvám, jsi skutečná kamarádka, která mě zná lépe, než se znám já. Nevím, co jsem chtěla říct s tím směšným oděvem, je to trapné. Já asi vím, jak to myslíš. Ale ne, ty jsi mi jen chtěla ukázat, jak směšně se chovám. A měla jsi pravdu. Navíc ti ta roba ohromně sluší, skutečně. Ale kež bych ji nebyla poničila. Díky, je parádní, co? Je přímo úchvatná, kde pak jsi ji pořídila? No, ona je totiž tvoje. Potřebuji 20 litrů vroucí vody a hrnec prášku, hned! Stěhuji se do Ponyvillu. Být nejzajímavější v Equestrii je vyčerpávající. Chci zanechat svůj exotický vzrušující život za sebou a žít na farmě. Co? No, to je moc hezký, ale doufám, že jste nemyslel Sweet Apple Acres. Hele, jste prima pony, ale... Myslím, že Applejack se snaží říct, že je cosi nevábného na poníkovi, který se chce změnit, jen aby se zalíbil někomu jinému. Když se někomu nelíbíte takový, jaký jste, jeho chyba. No, cítím se trapně. Ale kde pak? Vlastně, já asi chápu, jak se cítíte. Co myslíš, Rarity? Není pozdě vrátit se k malé městské šik? Ani nápad, jdu na to! Zorganizovat slavnosti Dní Ponyvillu byla nejtěžší práce v mém životě.
ale něco jsem pochopila. Praví přátelé tě mají rádi takovou, jaká jsi. A nové si naprosto žádnou přetvářkou nezískáš. A když jsi tak úžasná jako já, tak je to doslova zločin. V českém znění Michaela Šrůmová, Roberta Bartůňková, Blanka Šrůmová, Tomáš Bartůněk, Radka Stupková, Zuzana Hikišová, Irena Hrubá, David Štěpán, Helena Brabcová a Jana Mařasová. Překlad Jana Děžínská, zvuk Martin Václavík, produkce Jana Trefná, hudební režie Vladimír Žďánský, dialogy a režie Radka Přibyslavská. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2014.